Vítejte při sledování magazínu z prostředí virtuálního motoristického šampionátu s názvem Mercedes-Benz Virtual GP. Dnes se podíváme na průřez historií tohoto seriálu, ale také na to, že virtuální prostředí má v současnosti významný vliv na dění v motorsportu. Co je vlastně Virtual GP? Mluvíme o platformě pro organizování profesionálních soutěží ve virtuálních závodech. V roce 2013 o ní začali uvažovat milovníci motorsportu Vojtěch Novák a Lukáš Redl, autoři a současní producenti. V roce 2013 jsme si s Vojtou říkali, že bychom mohli v Česku odstartovat úplně nový a unikátní e-sport projekt. A protože jsme oba velcí fanoušci motorsportu, tak jsme se rozhodli právě pro virtuální závody a projekt Virtual GP. Rostoucí popularitu e-sportu potvrzuje fakt, že se mu začíná věnovat čím dál tím více špičkových motoristických závodníků, včetně pilotů Formule 1. V současnosti jsou hlavními tahouny této disciplíny třeba Holanďan Max Verstappen z Red Bullu, Brit Lando Norris z McLarenu nebo Monačan Charles Leclerc z Ferrari. Když tito borci zrovna neabsolvují Grand Prix, soutěží za monitory svých počítačů. A v současné koronavirové době ani žádná jiná možnost není. Reálné velké ceny prozatímně nahradil oficiální virtuální šampionát. Aktuální situace odstartovala ve Virtual GP pravidelné online komunitní závody a také tady se jíst neúčastní pouze nadšenci, ale zároveň zkušení závodníci. A máme tady odstartováno. Michal Blažek drží první příčku, těsně vedle něj se nachází vůz číslo 7, to je Martin Sirotek, po vnitřku se tam tlačí Honza Černý, velká strkanice. Máme zde Joker Lab, což znamená takové bonusové kolo, kdy každý z pilotů do něj musí alespoň jednou zamířit. Teď jsme viděli dlouhý skok v podání Honzy Černého. Virtual GP. V České republice a na Slovensku jde o zcela unikátní e-sportový projekt, ve kterém začínají virtuální závody získávat své místo. Cílem je přiblížit simracing lidem, ukázat, že úspěchy ve virtuálním prostředí jdou ruku v ruce s úspěchy na reálných okruzích a také nastavit laťku v pořádání kvalitních a divácky atraktivních závodů. To vše s využitím nejmodernějších technologií, spojujících reálný a virtuální svět. Projekt Virtual GP je už od samého počátku unikátní tím, že se snaží co nejvíce napodobovat reálný motorsport. K nám mohou přijít závodníci, kteří nedostanou v tom reálném sportu šanci, kteří nemají na to peníze. K nám mohou přijít, mohou závodit na špičkové úrovni a mohou se stát profesionálními virtuálními jezdci. Mě v mládí neskutečným způsobem chytly simulátory a díky nim jsem se pak dostal ke komentování reálného motorsportu. A když pak za mnou autoři projektu Virtual GP přišli v roce 2014, že tady vzniká jeden velký projekt, tak jsem prostě nemohl odolat. Věděl jsem, že to bude něco velkého, okamžitě jsem na to kejvnul a byla to jedna velká paráda. V prostředí simulátoru se pohybuju už 11 let a veškeré zkušenosti, které jsem nabral za tu dobu jako jezdec, tak využívám posledních 6 let jako komentátor. Historicky první ročník Virtual GP se jel v sezóně 2014-2015. Tehdy se 10 nejrychlejších jezdců z České republiky a Slovenska probojovalo z kvalifikace do nového projektu. Pro všechny začala sezóna velkou neznámou, jelikož zvát závodníky na všechny podniky do jedné herny, to u nás do té doby prakticky nemělo obdoby. Od prvních jízd, tehdy ještě na hře F1 2014, ovšem bylo jasné, že nejrychlejší dvojici utvoří Michal Šmídl a Daniel Liščák, kteří si vybrali vůz Mercedes. Nakonec společně dokázali vyhrát všechny závody sezóny. Šmídl bral 9 vítězství a Liščák 3. Nejblíže jim byli Jan Freibisch, Jan Sýkora a Radek Sýkora, který patřil mezi absolutně nejrychlejší na mokru. Od druhého ročníku v sezóně 2016 se věci dali do pohybu. Šampionát přešel na simulátor Assetto Corsa, který díky vysoké škále upravitelnosti dovolil obléknout Virtual GP poprvé do vlastních barev. Do hry tedy vstoupily týmy a obchodní partneři. Vytvořila se také rivalita mezi Michalem Šmídlem a Jaroslavem Honzíkem. Jardier i přes pozdější vstup do sezóny Magic Michaelovi slušně zatopil a obhajobu titulu mu znepříjemnil. Šmídl ale nakonec přeci jen uspěl a slavil druhý titul. Michal Šmídl! V
V sezóně 2017 se pak rozhodovalo o titulu za dosud nejdramatičtějších okolností v historii šampionátu. Šmídl se Štefankem vstupovali do závěrečného závodu s tím, že kdo dojede lépe, vyhraje. Strhující bitva se navíc odehrála před obrovským množstvím fanoušků na veletrhu 4Games. Nakonec rozhodl předjížděcí manévr v posledním kole velké ceny. 2 zatáčky před koncem závodu. Štefanko porazil jednoho z nejsuverénnějších simracerů v České republice a poprvé se tak stal mistrem Virtual GP. Pozdravuji mámu, děkuji moc za tu podporu, za těch celých 7 let, co mě podporuje už od začátku. A samozřejmě děkuji všem fanouškům, kteří se tady objevili, byli jste skvělí a díky moc. Odměna pro Martina Štefanka však byla ještě sladší. Hlavní cenou byla jízda ve 2litrové formuli Renault na autodromu v Mostě. Virtuální šampion si nevedl vůbec špatně a znovu se tak potvrdilo, že simulátory jsou perfektním a v určitých případech dokonce nezbytným pomocníkem při vstupu do světa reálných závodníků. Tak určitě jsem si v ní viděl, ono obecně pro nás simracery jsou takovýhle reální ceny, možnost si zajezdit v reálném voze, velká motivace a myslím si, že jak pro mě, tak pro Michala, tak pro všechny to taky bylo a neskutečný, já opravdu nemám slov. Do sezóny 2018 vstoupil seriál Virtual GP společně se značkou Mercedes-Benz. Toto partnerství přineslo šampionátu vyšší prestiž. Většina závodů se odehrála v pražském Replay studiu. Velkou novinkou bylo rozdělení sezóny do 3 etap. Každá po 4 závodech, kdy se v každé etapě představil úplně jiný typ automobilu. Každému z 12 jezdců sedl jiný vůz a rozložení sil se tak měnilo v průběhu celého ročníku. Jako první přišel na řadu Mercedes AMG GT3. Následoval ho historický prototyp Mercedes-Benz C9 1989 v edici Le Mans a vše zakončila moderní formule Mercedes F1 Hybrid 2017. Celkově třetí skončil v dané sezóně Michal Blažek, který nestačil pouze na 2 nejúspěšnější piloty Virtual GP, druhého Martina Štefanka a znovu vítězného Michala Šmídla. Pekelně rychlé duo se v témže roce postaralo o obrovskou senzaci. Mimo hranice Virtual GP i České republiky. Jako jediní 2 Češi se totiž probojovali do premiérového ročníku F1 eSport Series pod oficiálním patronátem ze strany Formule 1. Štefanko a Šmídl byli na slavnostním draftu vybráni americkým týmem Haas. It's number 27, Martin Štefanko. Tak určitě myslím si, že jsme tam byli všichni nervózní, protože jsme nevěděli, co se bude přesně dít a potom, jak se začali vybírat ty jména, tak samozřejmě ta nervozita začne stoupat. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl vybraný hned ze 3. místa. Tak je to hodně náročný, protože přece jenom jsme tady bojovali proti světové špičce a ještě k tomu tolik lidí z celého světa, takže určitě to byla obrovská výzva a pro mě to je určitě velká čest se dostat mezi vlastně těch 18 nejlepších. Being joined in the Haas team is number 50, Michael Schmidl. Když jsem vlastně začínal 10 let zpět, tak jsem si tohle vůbec nedokázal představit. Bylo to všechno takový amatérský 10 let zpátky. Tak samozřejmě ten počet těch lidí, co se tam snažili dostat, za něco mluví. Já jsem vlastně postoupil z 2. kvalifikace na Baku a pak víceméně bylo o tom na tom prodraftu nějak uspět, co se podařilo a myslím si, že je to hodně dobrý skok pro mě i pro Martina do budoucí simracing kariéry. Ale zpátky k Virtual GP, kde si ti nejlepší jezdci jednotlivých ročníků mohou vychutnat ceny od Mercedesu, a to AMG Driving Academy, konkrétně pak AMG Performance Training a AMG Advanced Training. Myslím si, že ty simracingové zkušenosti obecně hodně pomáhají a myslím si, že každý auto tady má něco do sebe a mně se zatím hrozně líbily úplně všechny. Takže za mě asi to Ečko a samozřejmě to ostrý Cčko s těma 500 koněma, kde se tam dá ladit ta kontrola té trakce, to bylo taky hodně zábavný.
zkoušeli jsme si starty s GTRkem, měli jsme další slalomy, spoustu jízd na samotné trati s instruktorem. Poprvé v životě jsem driftoval, nebo se aspoň o to pokoušel. Časem bych se to asi naučil, no. Nebylo to špatné. Sezóna 2019 opět posunula hranice o krok dál. Do šampionátu Virtual GP vstoupil se svými 2 stájemi olympijský vítěz Nagana a držitel 2 Stanley Cupů v NHL, brankář Dominik Hašek. Tak jako sportovec se mi samozřejmě soutěžení líbí, to je bez debat. Já jsem měl možnost si i zajezdit na okruhu, jak v Mostě, tak v Barceloně. Spíš jsem se držel vzadu proti těm ostatním závodníkům, ale byl to pro mě nezapomenutelný zážitek a hrozně se mi to líbilo. A i to je jeden z důvodů, proč značky Smarty a Šprt tady dneska jsou součástí a budou pro letošní rok součástí toho šampionátu. Sezóna 2019 nabídla vůbec poprvé unikátní kombinaci online a offline závodů a 2 kategorie jezdců podle výkonnosti. Elitní VGP 1 a juniorskou VGP 2. Šampionát se znovu rozdělil do 3 fází po 4 závodech. Nejvyšší kategorii znovu dominoval Šmídl, nicméně infarktový dojezd do cíle závěrečného závodu v japonské Suzuce opět před fanoušky na 4Games nechal vzpomenout na dramatický finish sezóny 2017. I když v tomto případě to už z hlediska titulu nic nezměnilo. Šmídl a Štefanko. Nájezd na dlouhou zadní rovinku, Štefanko ve větrném pytle lehce musel korigovat. Štefanko se zavěšuje za Šmídla, tohle bude ještě pořádné drama. Zatáčce 130R, Štefanko nalepený za Šmídlem, útok po vnějšku do závěrečné šikany. Kolo na kolo, Štefanko brzdil později, dostává se před Michala Šmídla. Poslední zatáčky, tohle evokuje sezónu 2017. Martin Štefanko si při svém rozlučkovém závodě dojde pro vítězství na Suzuce jen několik tisícin před Michalem Šmídlem, který vedl celé kolo. Tohle je neuvěřitelné, Martin Štefanko dohnal tuhle snahu do zdárného konce a jeho příznivci jsou tady jako u vytržení. Tak to byl závěr jako hrom, to bylo drama, které snad nikdo nečekal, ale Martin Štefanko to ve svém posledním závodě na Virtual GP dokázal. Titul získal Šmídl před Štefankem a stupně vítězů doplnil Vojtěch Polesný. Konečné pořadí druhé skupiny opanovali nováčci. Simon Kovačič před Pavlem Reiglem a Davidem Přádou. Také se sezónou 2020 přišly významné změny. Šampionát Virtual GP přešel na jeden z nejpropracovanějších simulátorů současnosti, americký iRacing. Ten nabízí jak profesionální závodní model, tak detailně vytvořené prostředí s realistickými záběry kamer, kde se každý aspekt velkou měrou přibližuje přenosům opravdových závodů. Pro sezonu 2020 jsme se rozhodli přejít na americký simulátor iRacing, který je přímo postavený pro e-sport. Díky tomu máme možnost mít profesionálnější přenosy a lidé nás začínají srovnávat i s reálnými závody. Stalo se již pravidlem, že Virtual GP oceňuje každý rok nejúspěšnější jezdce. Ne jinak tomu bude i v letošní sezóně 2020. Bez pořádné motivace by to nebylo ono. A to platí i v Mercedes-Benz Virtual GP 2020. Jezdci se mohou těšit na věcné ceny, úžasné zážitky a celkový vítěz pak dokonce i na nové auto na celý 1 rok. Letošní ceny přesáhnou celkovou hodnotu 350 000 korun. Třetí nejrychlejší jezdec celé sezóny dostane šanci se předvést v rámci AMG Driving Academy. Pod vedením profesionálních instruktorů absolvuje celodenní kurz sportovní jízdy AMG Performance Training. Základním kurzem v AMG Driving Academy projde i druhý nejlepší, ale pro něj to bude jen rozcvička. Pak ho čeká totiž další stupeň, rozšířený kurz AMG Advanced Training, kde už končí veškerá legrace. Tady dojde na pořádný test závodních schopností a rychlé jízdy po okruhu. Vítěz letošního ročníku Mercedes-Benz Virtual GP 2020 pak získá úplně nový vůz Mercedes-Benz třídy GLA na celý 1 rok. Součástí zápůjčky nejnovějšího modelu této kompaktní řady je i servis, pojištění nebo dálniční známka.
a samozřejmě veškerý luxus spojený se značkou Mercedes-Benz. Jezdci namotivovaní vysokými odměnami vstoupili do aktuálního ročníku Mercedes-Benz 2020 28. března. Přechod na iRacing motivoval také Martina Štefanka, aby v šampionátu pokračoval dál a volant nepověsil na hřebík, jak po Suzuce původně avizoval. Úvodní závod letošní sezóny na okruhu v italské Imole přinesl nečekané vyvrcholení. Dvojce Simon Kovačič a Petr Kužela ze stáje Logitech CZC CZ Esuba zvládla nejlépe přechod na iRacing a překvapila své soupeře zcela perfektní strategií na jednu zastávku v boxech. Zbytek startovního pole stavěl u mechaniků hned dvakrát a Kovačič s Kuželou si tak připsali první vítězství v sezóně. Druhé místo obsadila posádka Lenovo Legion, Daniel Pastor a Pavel Reigl. Ti dokazují, že patří mezi ty nejrychlejší a Pastor si navíc připsal i bonusový bod za nejrychlejší kolo závodu. Třetí příčka připadla dvojci Štefanko a Vizi v barvách týmu Benzina Orlen a to se ztrátou něco málo přes 10 sekund na vítěznou posádku. Druhý podnik hostila americká Daytona. Noční závod na kombinaci oválu a okruhu nabídl zajímavé souboje a skvělé drama, které vydrželo až do posledních metrů. Pro druhé vítězství si dojela bezchybnou jízdou znovu posádka stáje Logitech CZC Esuba ve složení Simon Kovačič a Petr Kužela. Na pódiu je doplnili Lukáš a David Přádovi ze stáje Trustmaster a mezi trojci nejlepších se poprvé dostala také stáje Asset, a to díky výkonům Martina Sirotka a Tomáše Koreného. Třetí podnik letošní sezóny na britském okruhu Donington Park znamenal zároveň první tradiční online závod, kde již jezdci nebojovali ve formě posádek za své týmy, ale poprvé každý sám za sebe. 20 závodníků čekala jízda vypsaná na 45 minut s letným startem. Jelo se jako ve dvou předchozích případech s vozy Mercedes AMG GT3. Simon Kovačič znovu nedal žádnému ze svých soupeřů šanci a stylem start-cíl si dojel pro vítězství. Na pódiu ho doplnili po dlouhém souboji druhý Erik Vizi v barvách týmu Benzina Orlen a třetí dokončil Lukáš Matěja ze stáje TP Link. Čtvrtý závod hostil belgický okruh Spa-Francorchamps a ani na počtvrté nezaváhal dosavadní lídr šampionátu Simon Kovačič. Loňský šampion kategorie VGP2 zůstává v letošní sezóně neporažen. Na druhém místě se ztrátou necelých 8 sekund dokončil Martin Štefanko za tým Benzina Orlen a třetí dojel jeho týmový kolega Erik Vizi. Sezóna Mercedes-Benz Virtual GP 2020 je v plném proudu, pomalu se dostaneme do její druhé poloviny a z posledních závodů vyplývá, že jsme nalezli nového suveréna této závodní série, kterým je Simon Kovačič, který zatím opanoval všechny závody a já jsem sám za sebe zvědavý, jestli vůbec najdeme nějakého přemožitele, který ho dokáže sesadit z toho prvního místa. Ani Virtual GP už však není pouze o hledání talentů a překonávání limitů. V tomto roce odstartoval šampionát významnou kampaň pro bezpečnost na silnicích. V letošním roce spouští Virtual GP novou bezpečnostní kampaň s názvem Nezávodím na silnici, a to pod záštitou BESIPu. Cílem je oslovit mladé a neskušené řidiče, kteří často buď přecení své schopnosti, anebo si pletou silnice se závodním okruhem. Bezpečnost na silnicích je důležitá. Životy lidí a zdraví jsou nenahraditelné. Smysl kampaně je prostý. Pokud chcete závodit, zkuste to virtuálně nebo na uzavřeném okruhu. Součástí kampaně jsou i reální závodníci. Nezávodím.cz. Šampionát Virtual GP běží souběžně také v angličtině a těší se divácké přízni po celém světě. Na jeden z českých virtuálních závodů proto dorazil do Prahy jako host Matthew Gallagher, známý z portálu VTF1, nebo ze svých herních videí na YouTube z prostředí Formule 1. Matt zde se svým štábem natočil reportáž o vzestupu závodění na simulátorech a celý podnik navíc živě odkomentoval. Nechyběly ani rozhovory s těmi nejlepšími. A zde je pořadí po dosavadních 4 závodech Mercedes-Benz Virtual GP 2020. Simon Kovačič s přehledem vede šampionát se 102 body.
Na druhém místě je se ztrátou 34 bodů slovenský závodník Erik Vizi. Těsně za ním je pak Petr Kužela a také Viziho týmový kolega Martin Štefanko. Týmové klasifikaci s přehledem vévodí stáj Logitech CZC CZ Esuba, a to s náskokem 36 bodů před týmem Benzina Orlen. Třetí příčku drží Trustmaster Next Level Racing. V úterý 19. května čeká jezdce šampionátu Mercedes-Benz Virtual GP 2020 již 5. závod letošní sezóny. Tentokrát se 20 vozů Mercedes AMG GT3 popere o vítězství v online závodě na německém Nürburgringu. Přímý přenos začíná jako vždy od 19 hodin a poprvé poběží také živě v televizi, a to na sportovním kanále O2 TV Sport. Pro svět virtuálních závodů a českého sim racingu je to obrovský milník, který vše může posunout ještě o pořádný kus dál. Věříme, že se najdou noví diváci a že se celá ta komunita ještě více rozšíří. Pro nás je to splněný sen. Během posledních pár let, co se naplno věnuji komentování těchto virtuálních závodů, tak z mého pohledu musím říct, že se celá scéna tohoto prostředí zvedla o neskutečný level výš a díky popularitě, kterou e-sport nabývá v poslední době, tak si to můžeme nyní vychutnávat i v televizi. To, že se Mercedes-Benz Virtual GP dostává na televizní obrazovky formou přímých přenosů, svědčí jenom o tom progresu, který šampionát udělal za posledních 6 let. Je to obrovský zadostiučinění a pro mě osobně se kruh uzavřel. Stává se z toho seriózní zábava.